Milí přátelé, hezkou noc vám přejeme z Českého rozhlasu Třivltava. Je sobota 17. března, několik minut po půl druhé a my vás zveme do etické knihovny. Dnes si budeme číst v textu o štěstí, jehož autorem je Gustav Adolf Lindner. Tento český pedagog 19. století přednášel psychologii, filozofii a etiku. Byl humanistou, který se ostře stavil proti lhostejnosti k osudu člověka. Ve své studii Záhada štěstí, z níž jsme vybrali i dnešní ukázku, se snaží vybudovat nauku o principech šťastného života. Této své studii dal jako moto větu, cituji, Těm, kdo žijí bez štěstí. Spis napsal původně německy. Do češtiny ho přeložil náš první a nejlepší znalec Lindnerova díla, profesor Josef Král. Z jeho překladu pro rozhlas připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy účinkuje Josef Somr. Nám víry a naděje prostav naší blaženosti nemůže být odhadnut dosti vysoko. Řeší nejkřiklavější nesou zvuky skutečnosti pomyslnými veličinami. Obě nám přinášejí útěchu, propadáme-li malomyslnosti, dodávají nám sílu, hroutíme-li se vyčerpáním. Ano. Můžeme je bez ostychu označit jako veliký integrál, jímž dostává diferenciální počet našeho života svůj konečný závěr. Kde nás přítomnost nechává na holičkách, tam nám naděje tiskne do rukou poukázku na budoucnost. Kde se stezky našeho vědění beznadějně kříží, tam se ohlížíme pomilníku víry, který nám ukazuje cestu do lepšího světa. Vezměme člověku víru a naději a vzali jsme mu nejlepší část jeho blaženosti. Vždyť mu pak už nezbývá nic jiného než těžká a tvrdá životní lopota a skutečnost bez výhledů. Naprostá beznadějnost a nevíra v cokoliv, to je stav, který nesnášíme. Stav, který vzniká jen ve vědomí osamělého trosečníka jako choroba. Zanech naděje, kdokoliv cházíš. Pravý nápis, který se tak dobře hodí ke vchodu do pekla. Jak by to s námi dopadalo, kdyby se nám uzavřeli všechny rozhledy naděje? Pozorujme období života, jež máme za sebou a jež nikterak nepatřilo k nejnepříjemnějším. A tažme se. Zda máme odvahu prožít je znovu, místo abychom pouze ochutnali jeho šťastné okamžiky v zrcadle vzpomínky, tak jako děti vybírají hrozinky z Vánoček. Nebo zeptejme se sami sebe, zda to, čemu nás naučila naše věda, je schopno dát našim myšlenkám závěr, po němž touží všechno naše myšlení a snažení, a ke kterému snad dospěje lidstvo někdy po tisíciletích bojů. Lidstvo může čekat, ale my, kteří jsme v oceánu života jen kapka ve vědru, a ve vychřici času jen padající list. Potřebujeme víru, která by anticipovala výsledky vědění příštích století. Nicméně bylo by velmi nemoudré zůstat jen u stanoviska blaženosti a oddat se slepé víře a slepé naději, vrhnout se jen a jen do náruče obraznosti. Za bílého dne se nedá dobře snít. A kdo má odvahu pohlédnout do tváře skutečného života v jeho pravé nahé podobě, ten se zříká snu a klamu. Jen málo lidí má tuto odvahu, většina získává svoji blaženost v podobě sebeklamu a věří jen tomu, co si přeje. Kdo by se chtěl o to přijít? Kdo by mohl být tak krutý, že by vzal hůl slepci? Kde se má v této věci každý jednotlivec zastavit, to je věcí vlastního svědomí, v němž má své místo morálka a eubiotika. Nač si přitom dělá právo jednotlivec, to musí dopsát i každému druhému, totiž svobodu dívat se na svět svýma vlastníma očima. Jde-li o pojem svobody vůle, nemůžeme se ptát, zda je naše chtění tak svobodné, že v každém směru není nikdy určováno příčinami. Nejbrž jde jen o to, zda určující příčiny spočívají převážně uvnitř osobnosti nebo ve vnějších vlivech. To, zda člověk sám sebe určuje z či zda je určován z Neboť skutečně svobodný je ten, kdo vnitřní podmínky své existence může uplatnit v činnosti navenek, kdo může příst jako pavouk, poletovat jako motýl, rýt jako krtek, rozdávat rány jako kladivo nebo je snášet jako kovadlina. A naopak, kdo si naproti tomu vypůjčuje zákon svého jednání od vnějších instancí, místo aby jej čerpal sám ze sebe, ve schodě se svou povahou, ten je nesamostatný a opravdu nesvobodný. V tom právě spočívá podivný paradox skutečné vnitřní svobody člověka, že je pravým opakem bezzákonnosti nebo slepé libovůle. Avšak opustíme na okamžik lidský svět, kde se povahy rozmělňují stále víc a víc, a podívejme se na přírodu. V přírodě vládne neúprosná nutnost matematických zákonů. A přece všude proráží strnulou hradbou těchto zákonů líbezná vlnovka volnosti. Příroda opravdu nevypadá tak, jako by ji někdo udělal pravítkem a kružitkem, ačkoliv jednoduché zákony matematické ovládají nekonečnou rozmanitost přírodních tvarů a pohybů. V semeni zvířat a rostlin je velikým mistériem přírody příští typ budoucího organismu. Žádný mikroskop nemůže objevit vzrnku zmenšený obraz příští rostliny. Žádný rozbor zárodky příští organizace. Ale prototyp je v něm už bezevší pochyby obsažen. Zárodky jsou tu skutečně. Neboť rostlina promění za všech okolností onen prototyp ve skutečnost. Rozvíjí se podle něho, nebo se nerozvíjí vůbec. Ještě nikdy nezdařilo se zahradníku, aby vypěstoval z tykvového jádra meloun. Ze smrkového semene dub. A sama příroda, jež podle Darwinovy teorie ovšem způsobuje svým výběrem přechod druhu v jiný, potřebuje k tomuto úkolu tak ohromných dob, že tento pochod se až dosud docela vymkl lidskému pozorování a že i ještě dnes jsou lidé, kteří nevěří v Darwinovu nauku. V utvářecím pochodu rostliny pozorujeme tichý triumf, který slaví například krystal, když se vytrhne podobě koule. Té koule, jejíž tvar, je výsledkem vzájemného působení. Rostlina neví nic o oportunnosti a přivádí k platnosti onen zákon, jenž byl obsažen v prapsíčině jejího bytí, v zárodku. A hlásá člověku nejdůtklivěji věčné tajemství jeho bytí: Staň se charakterem. Odkud však pochází tichý zákon, který, ačkoliv uzavřen v obalu semene, je tak směrodatný pro příští růst rostliny, že rostlina raději hine, než aby se dala svést vnějšími vlivy. Byl vložen v toto semeno nějakou náhodou nebo vnějším tlakem? Podle onoho pojetí přírody, jež založila veliká myšlenka Darwinova nejprve jen v obecných obrysech, není onen tichý zákon nic jiného, než trvalá sedlina utvářecího pochodu, na němž pracoval nikoli jednotlivý okamžik nebo jednotlivé místo, nýbrž nezměrná doba a nezměrnost přírodních sil. V boji o život upevnili se jisté variace přírodních typů a udrželi se, kdežto jiné obměny typů, méně dokonalé, v tomto boji zahynuli, až konečně hromaděním takových obměn a jejich děděním vzešel přítomný organický svět. Nože, člověk se rád jmenuje mikrokosmem světem v malém a také jim opravdu je. Krátký běh lidského života je významným napodobením onoho přírodního a historického pochodu, za jehož výsledek považujeme přítomné přírodní typy. I jemu se dostává sice přírodního typu podle obecného přírodního zákona, ale duševní povahu nedědí jen a jen po otci a matce jako různé vlohy a tělesné tvary. Charakter začíná samostatně utvářet ze svého já a čím víc to činí a dokonce i v protivě ke svému původu či výchově, tím více se mu podívíme. Jest tedy i v lidské osobnosti vnitřní jádro jako střed příštího vývoje. Ale tento princip, tato tichá moc sebeutváření, kterou obdivujeme u krystalu a rostliny, není dílem přírody, nýbrž lidského úsilí. Je to nejvlastnější výtvor člověka. V dítěti není ještě předobraz příštího člověka tak zcela a beze zbytku, jako je v semeni příští květina, jako ve vejcí pták. Z dítěte se může stát všechno. I když nezřídka pozorujeme, že se z něho nestává nic. Inteligence musíte teprve vytvořit střed příštího krystalového tvaru duševního charakteru, nemá-li člověk stále zůstat hříčkou a otiskem vnějších poměrů. Tímto psychickým středem je zákon, který člověk nedostává z mějšku, ale který si mnohem spíše tvoří. Ve svém vnitřku jako příští měřítko svého chtění a jednání. Onen zákon, jejž označujeme různými jmény, jako rozum, mravní zákon, povinnost, který však nakonec znamená jen jedno a totež. Neboť zcela jako se projevuje tato síla v nejslabším stéblu trávy a v nejnepatrnější ulitě, jak se objevuje i v rozumu lidském. Jen několika málo smrtelníkům se podaří osvědčit tuto mravní svobodu v podobě charakteru a přivést k plné platnosti vnitřní zákon proti vlivům, jež nás zasahují v podobě osudu. A jestliže to nebylo snadné v dřívějších dobách, dnes se to stává úkolem. Čím více se potřeby jednotlivce stávají složitějšími a čím víc jich přibývá, tím těžší je pro člověka zachránit svou mravní svobodu. Neboť každá potřeba je jako nit, kterou se naše vnitřní já stává závislým na vnějším světě. Z nití stávají se provazy a z provazů pouta a sítě, v nichž skutečná lidská volnost. Hejne. Prodáváme svou opravdovou volnost, abychom ukojili nehorázně přebujelé potřeby svého tělesného, duševního a společenského postavení. Neboť bezvýhradným oddáním se těmto potřebám ztratili jsme sílu odporu. Duševní prostituce, již se dopouští člověk podněcovaný svými potřebami, začíná už tam, kde hází své zásady přes palubu, aby se na bouzlivé plavbě životem udržel nad vodou. Takoví lidé pak zahalují svůj přirozený zjev tísnivou maskou do životního pokrytectví. Vidíme je brát na sebe nejrůznější smýšlení a střídat přesvědčení, jako by to byl oděv. Vidíme je ohýbat se před těmi, jež by raději rozšlapali a sypat kadidlo bůžkům, k nímž chovají jen city nenávisti. Pro ně existuje jen jedna náruživost. Náruživost peněz. Neboť jen peníze jsou to, aby ukojili všechny jejich potřeby. Aby si je opatřili, falšují směnky, jako dříve falšovali smýšlení, otvírají a ruší i zamčené zámky, jako dříve rušili slova a přísahy. Zločin a vina, jsou nejošklivější květy mravní nesvobody, na nichž má jednotlivec právě tolik podílu, jako společnost, která nedovoluje lidské rostlině, aby rozvinula svůj čistý typ. Etická knihovna Českého rozhlasu 3 Vltava vám dnes přinesla text českého pedagoga 19. století Gustava Adolfa Lindnera. Z Němčiny přeložil Josef Král, pro rozhlas připravil Václav Cibula. V režii na Tůmy účinkoval Josef Somr.